Zdarec, vítejte u druhé epizody The Forgotten City, neboli v češtině přeloženo Zapomenutý město. A celkový počet epizod nám dělá 139. Ano, řekl jsem si, že bych to čísloval stejně, jak jsem to dělal s Falskárem a nebo s Helgen Reborn, že bych normálně furt držel nějakou tu celkovou sérii, ale prostě v názvu videa bych dal normálně nápis toho modu a v jaký části toho modu jsme, takže snad to bude dostatečně přehledný. A minule jsem to tady tak semensky ukončil před Jarlem, takže bychom se za ním mohli podívat. Jinak koukám, že už se nám tady objevili, nezapomeň na mě, jo, nějaký vedlejší úkoly. A tady furt máme, proč mi zapomenuté město, kvůli se Steven. To bude asi záležitost někdy do budoucna. Teďka si budeme užívat tohohle ráje, ale pak zjistíme nějaký průser. Pravděpodobně, já jen tak typuju. A pak se z toho budeme muset průseru nějak dostat ven. No nic, jdeme za tím Jarlem. Koukám, že nás tady někdo střeží, tak snad... Jo. Takže jasně. Jádle tady hnedka nalevo. A dá se tady podívat, jestli je všechno úplně stejný jako minule. Jen tak mimochodem. A. Ne, kecám. To je jiná truhla. Já jsem tak trošku si zapomínal, že mám klíč, že bych to otevřel, ale to byl klíč od toho baráku, ne od tohohle. A tady koukám nějakej... Tady je normálně historie města. Je mazec, za to je od roku 91 nebo 191 až do 94 to bude, ano. Jo, tady je normálně zápisník, kdo přišel. Ale počkej, já už jsem zabydlený, ani o tom nevím. Přistřižen do mě u jezera, otazníky. No to jo. Sorry, že teď já nic neříkám, ale tak si to docela zvědavě přičítám, docela občas. Tady je vždycky nějaký informace o nějakém občanovi, kde bydlí. A nějaká ta poznámka, jestli je k ničemu dobrý. A docela jako dobrý, jako na to protestování, to jo, docela by se to hodilo. A koukám, že už tady jako pár už je zasnulej. Ale najdem tady toho, to bych mohl možná najít mezi prvníma. Kurník, jak si oběsil. A ještě uvidím to jméno, počkej, Dulí. Tady je ten náš, to úplně první občan, se kterým jsme se bavili. Opakované pokusy získat pomoc v hledání bohatství. Aha. Se to střihnu, jsem si ještě prolejzal nějaký ty dokumenty. Altrius se jmenoval ten, který se bys taky na to jméno nesmí zapomenout. Což bude těžký v mém případě. Docela by mě zajímala souvislost Altriuse s tímhletím světem, protože říkal nechoď do té chaty k jezeru. There's a face I don't recognize. Welcome to my city. I'm Jarl Metellus. Tell me, what is your name? Okay. Ještě abych dořekl tu moji původní myšlenku. A ten Altrius nám tom dopisu na rozloučenou varovat, nechodíme do toho domku jezera. Tím pádem to asi znamená to, že s tímhletím světem by něco společného mohl mít, protože ten, kdo do toho domku vstoupí, tak se objeví zde? Nebo aspoň v našem případě to takhle vypadalo. Já jsem Ikari, nazdar. It's always exciting to meet a new member of our small community. Now, before I forget, since you're here for good, you'll need some quarters.
He has a key to the last vacant chambers down in the city, between Brawl and Luki. It's all yours. Now tell me, what brings you to my city? Ve skutečnosti si mě poslal ty z budoucnosti, abych zachránil tohle město. Tak to je mazec, tady musíme teďka udržovat si přehled, v jaký časový ose jsme. No, tak ty vole, snad se to nestratím sám. I sent you here. I'm not sure what you mean. Well, let's see. This is my handwriting. The victims of an unspeakable atrocity. I will open a portal that will take you into the past. You must go back. This is real, isn't it? I've even toyed with the idea of creating a portal between two points in time, with Brawl's help. But that's odd. My letter makes no mention of what caused the disaster. I suppose I was in a hurry. So tell me, what's going to happen to us? Takže vlastně, když jsme přišli do tohohle města, tak to byla budoucnost. OK, a ten portál, nebo ten domek u toho jezera, tam právě ty dveře, to byl asi časový skok. No, dobrá. That's exactly what I saw when I first discovered this place, several years ago. It seems whatever happened then is going to happen again. I think it has something to do with the dwarves' lore. This is bad. This is very, very bad. Yes, you see, the dwarves who built this place left inscriptions. Brawl hasn't been able to fully translate them, but we understand some parts. This warning keeps coming up. The many shall suffer for the sins of the one. We think that breaking the law here will cause some kind of event. The truth is, I've used the dwarves' law to frighten my people into obedience, and it's worked so far. But someone's about to break that law. Let me think. Your arrival here is exactly what I need. You've helped me a great deal by bringing this note to my attention. I wonder if you could do me another favor. I need you to investigate the city, talk to my people, help them, if it'll win their trust. You can even go through their possessions if you have to. You must work out who is going to break the dwarves' law. Once you have a name, come back and tell me immediately. As Jarl, I authorize you to go anywhere you need to go, including private homes. But if someone asks you to leave, you should do so immediately. I can't promise either of those things, but I will certainly do everything within my power to help you once you've helped my people. And of course, if you decide to stay, I would make sure you enjoy a comfortable life here. Now what do you say? Will you help me? Tak jasně, že ti pomůžu. Já nevím, co jiného mě tady zbývá, kdybych odmítnul, tak nevím, co by tady dělal. Thank you. Now, you mustn't tell anybody where you're from or what may be about to happen here. People do foolish things when they panic. If it helps you, you're welcome to borrow the book on my desk. It contains the names and addresses of my subjects. Just don't show it to anyone. Goodbye for now, and good luck. I don't need to tell you what will happen if you fail. Marius? Jak vím, že to Marius? Vole. Marius. Kurník. Jak jsme se dočetli k Mariusovi? Vůbec, tyjo, teďka si úplně nejsem jistý. Jinak každopádně
Líbilo se mi, jak ten Jarl měl takový ten pozitivní přístup, jako že mě naposlal do prdele. On určitě poznal tu, jak říká, to je můj rukopis, sakra, jo, prostě poznal, že to fakt psal on. Tak jo, no. Tak taky, že se tak jako zachoval. Tyjo, co s tím Márujcem, jak jsme se k němu vlastně dostali, já jsem vlastně něco přehlíbil bez tak, nebo něco si nepamatuju, to je dost možný. Márus. Citadela, nižší patro, pokoj 4, blablabla. Viděl, jak noci obchází město sledovat? OK, takže podle toho... Já si to vezmu. Pak podle toho teda jako je určeno, že je ten špatný. No každopádně já to radši vložím, než něco udělám. A co teda máme tady? Najít cesty zpět do svých času, jasně, jasně, velitelný. Promluv si Brolem učencem, zjištění víc informací v městě, to bych mohl. Jo, tady zjistit totožnost, kdo hodlá porušit zákon a že je hrozbou Márus, což jako úplně nechci vyvrátit. Jo, to jako... Got my eye on ya. No jo, tak já jsem se sexy kočka, jo. No. Já teda toho Máru se udávat nebudu, protože... no tak, Charles říká, že mám přístup kam chci, ale tady nemůžu, no nic, tak tady jsem byl vojebán. Co jsem to chtěl doříct? Jo, že toho Máru se ještě udávat nebudu, třeba... Třeba... To se tady baví dole, aha, asi myslím, že někdo na mě řve spodálí. A abychom tady neobvinili třeba někoho toho... nevinného, že jo? My se nám to vlastně jednou stalo, když jsme řešili quest krev na ledu, kdysi dávno. Taky, nejdřív jsem to ukončil blbě, pak mě na to bylo upozorněno v komentáři. A tak teda jsem se na to podíval, jo, vlastně fakt jsem to ukončil blbě, tak jsem ještě udělal takový 5minutový dodatek, jak jsem chytil toho pravýho. No, pracuju, no, tady chodím, tyjo, je to strašně náročný, mě upadne nohy asi. Něco by mě zajímalo, kdybych jakoby Jarla odmítnul, jestli by se to dalo vyřešit s tím, že bych našel nějakou alternativní cestu. Drančíři? Ty vole, mám pocit, že ta hrozba přichází. If he makes it into the city and starts attacking people, he'll break the dwarves' law, and who knows what will happen. You have to stop him. No, tak teďka vůbec nevím, co jako mám dělat. A jen tak mimochodem... Počkej. Není to náhodou, ne, to měl jiný hadr. Odlevituj pryč. Napadlo mě to, jestli to náhodou není ten. Sakra, altruis, jak se oběsil na tom stromě. Jdeme se podívat, o co jde. Jestli jdu teda správným směrem. Ha, samozřejmě, že jdu. Prdele. Ah!
Sakra, ale kudy se tady vzali? A tohle co? Nějaký portál nebo co? Ty vole. Černokněží temného bratrstva? Co tady tohle to dělá? Co tady ještě najdu, vole? Tady se bude lítat i drah, ne? Ty vole, no. Každopádně jako začíná to být zajímavý. Nevím, co si o tom mám myslet, jako jo. Nebudu tady dávat nějaký unáhlený závěry nebo moje teorie. Jak každopádně... Jo, jasně, tady se přicházelo. Nebudu koukat nahoru, ještě dostanu nějaký sexuální strike. No. Tady vlastně je ten vstup... Odkud jsme přišli? Ten skok důvěry, jak tam byl psán. Jenomže tohle je jiný časový ose, anebo úplně jiným světě, to nic jiného mě nenapadá tohle. Dobrá, tohle jsme zastavili a... Is it over? Is it safe? Oh, thank the gods. What a relief. We're so lucky that you arrived in time to stop them. I'll be sure to tell everyone what you've done for us. Thank you so much. If there's ever anything my husband Tabik and I can do to help you, just ask. Oh, there's not much to tell. My husband Tabik runs the clothing store in town. You should stop by. I'm sure you'll leave looking much better. Not that you don't look good now, I mean. It's just... You know, nice clothes are... Oh, who am I kidding? I'm no good at selling anything. I guess that's why they've got me sweeping the floors day in, day out. Well, that, and we weren't invited to be layabouts in the Jarl's Citadel. Did you see anyone working in the Citadel? I'll bet you didn't. They just amuse themselves all day while those of us down here do all the work. And why? Because Habik's a Red Guard and I'm a Breton. I bet if we were both Imperial, it'd be a different story. The worst part is we left Solitude to get away from bigoted Nords after our son died. But here, the Imperials are even worse. Oh, že by nějaký rasový nenávisti tady. Ne, začíná tady obviňovat. Nebo obviňovat. Jak to říct? No, pomlouvá, že v Citadele nikdo nepracuje, že to pracuje jenom tady venku, že jo? Takže tak, tak, no. Of course. Ah, no. Já si myslím, že tady možná bude nějaký takovýhle převrat. Že by tohle mohl být ten průser, co budoucnu nastane. What would we do? Start a rebellion? No way. Not after the dwarves' warning. You know, the many shall suffer for the sins of the one, and all that. All right. Já to už nebyl nějak nebudu tady rozbalovávat dál. See you soon. Sledím si, že každý občan bude mít nějaký takovýhle, nebo takovýhle složitější, časově náročnější debatu, takže nebudu nějak moc tady okecávat okolo. Každopádně, koukám, že se nám začíná smívat, tam je trančíst, jo? Ten, co jde s tou sekirou tady. Ne, to je náš ochránce tohohle města, jo? Tak dobrá, dokáz chovám meče. A já jsem si chtěl pokecat s tím borcem, co máme v úkolu. Ale... Promluv se s Brolem učencem k zjištění víc informací o městě, to by mě zajímalo. Protože by mě třeba mohl něco povědět o tom... Hello. Hello there. Zdravím.
by mě mohl povědět něco o tom trpasličím zákoně a podobně. Jenom nevím, kdež ho mám hledat, jo. We can talk. Dobrý. Nebudu tady zdržovat. Nechci zase s tou udělat takovou povídací epizodu, ale to tak asi jinak nebude, než jenom povídat si o tom, co se tady stalo, jak se dostat pryč a podobně. Já teďka nevím, kde je ten Brawl, tyjo. Ale říkal někde v Citadele, mě upozorňoval na to. Budu muset hledat ten tlý pokoj, tady je pokoj, ale dost. Dobrý, nic. Tohle je kuchyň. To nám říkal, a co se můžeme stavit. Jo, nikdo někde, ty vole. Trošku bych uvítal ty... ukazatel bych uvítal. My father told me what you did to those looters. He says you're dangerous and I should avoid you. I think we're going to be good friends. Ty vole, tady se drby roznáší rychleji, než je moje chůze, sakra. Nikoho se neviděl přede mnou jít a už tady její otec říkal, co se stalo. No ty vole, heh, okej. Well, as you know, the Jarl is my father. Ah. Or, at least, that's what he tells people. What he doesn't tell anyone is that I'm adopted. Ah, yes. And the worst part is, I don't even know why he adopted me in the first place. I mean, he doesn't seem to care about me at all. Sometimes I feel more like his prisoner than his daughter. If we weren't trapped in here, I'd run away in a heartbeat. Oh, he really is. He's always telling everyone what to do. I don't know how everyone puts up with him. Did you know he calls this place his citadel? And he and his friends don't do any work. Everything gets done by the people down in the city. He'll probably try to make you work for him too. But don't just do whatever he says. People around here should really learn to stand up to him. No, mám tady zase... All right, see you later. Mám tady zase takovou zvláštní teorii. Ona na první pohled to vypadá všechno krásný, prostě dokonalý, míru milovný tohleto, ale každý si bude v hlavě myslet nějakou sračku, která prostě je v rozporu s tím trpasličím zákonem, takže já si myslím, že tady prostě jednou to všem nějak může přetýct a posere se to celý prostě. To je tam možná průser myšlený. Ježiši, každý má deník ještě. Já vím, že tohle čteš otče. Ok, no, jako... Asi bych se vážně měl víc kecat s těma občanama. Jestli to je vážně taková ta teorie, tyjo, co jsem před chvilkou řekl. Tady si můžu domnívat, jako jenom, jo, to je ještě... Dělám předčasní závěry. Of course. What do you want me to clarify? I need you must as Jarl. I authorize. You're welcome. Now. Ah, tady je problém překladu. All right. Well, let me know when you've worked it out. I'll have to trust your judgment, and there's no going back once you point the finger. No. Co se týče toho Máruse, jsem říkal, nechci dělat předčasné závěry.
tak proto ho nechci už takhle dopředu udávat. Ty ale co mi to? Ok, tak jsem se tady pokecal s Vitusem. Já jsem to chtěl přeskákat, protože takhle prokecáme celou epizodu, možná i dvě, jo, prostě strašně dlouhý debaty se provádějí. A tohle je vlastně vojenský inženýr a ten se chce zase dostat nahoru, jo, odsad pryč, aby mohl prostě bojovat za tu svoji císařskou legii, protože na straně císařství. Takže tak. Já nevím, já to asi takhle udělám, možná to bude takový trochu špatný, nebo ne špatný, ale nebude to úplně zrovna ideální, že bych si takhle za kamerou s každým pokecal a udělal bych nějaký shrnutí, stejně jako u tohle Vituse. Abych jakoby ušetřil si nejvíc času a aby video bylo ve výsledku jakoby furt tom svým, jak to říct, takovým tom svým proudu, aby to bylo furt jako něčím zábavný, abych pak tady jako nezačal nudit. Takže já se pro tohle rozhodnu. Kdyby náhodou vám to nějak extra vadilo, tak mě připomeňte do komentářů, můžeme si domluvit, udělat nějakou extra epizodu a doplnit něco, co jsem tady přeskákal, nebo něco takovýhle, jo? Takže tak. Hele, bro, dobrý. Takže ok, já jsem to chtěl střížat, ale jestli je tady brol, tak si teda můžeme ještě o něčem pokecat. Broly. A ty jsi hajzl, já ti to krát nechci právě. Podzemní tunely. Já mám takový pocit, že mi hodí tady nějaký vedlejšák s týmhle podzemníma tunelama. Jdem na to. Hello, neighbor. I understand we have you to thank for dispensing with some would-be looters. So, thank you. Kurva, tady ty drby se rozhazují pěkně rychle. Už i tenhle to ví. Ten tady vůbec tak prochrápal celý den. A ona už je vlastně noc. Ale to je jedno. Budeme se tady vykecávat. My story? What a strange question. You presuppose that my life is a simple linear sequence of events which can be summed up in a verbal narrative? Well, that's nonsense, of course. First, most of it was so long ago I barely remember. Second, you would have to assume that the account I give you is biased heavily in my favor, and is therefore quite unreliable. And finally, my story is really much less interesting than this mysterious place. Now, do you have any sensible questions, or can I get back to work? Yes, all right. Was there something else? Ty ale tady toho má víc trochu. Ty zákony si necháme poslechnout. Well, the dwarves who built this city left inscriptions in the citadel, which translate to "the many shall suffer for the sins of the one." My research leads me to believe that if a single member of our community sins, it'll trigger an event, killing us all. I believe such an event occurred some years ago, which is why Metellus found the city littered with burned corpses. But to this day, there are many questions we simply don't have answers for. How is the Dwarf's Law still being enforced? How does it work? And we may never know, as long as nobody attacks or steals from anybody else. Until we know more, we all need to be on our best behavior. Takže když Metellus sem přišel, tak už tady byly spáleny mrtvoly. Jako, takže pravděpodobně tohle to, co se odehrává, se tím pádem odehrávalo už kdysi v minulosti. Je to možný? OK. Co by mě zajímalo, jestli mi můžu pomoct tom nějakým průzkumu, výzkumu, protože to většinou tyhle ty výzkumy mě docela baví, tak bych to chtěl nějak zjistit nebo podívat se, co tam je za těma jeho dveřma, u kterých tak postivě chrápe. That is the sun under the ground. Or at least that's how it's referred to in the dwarven text we've managed to translate. I must confess, I haven't the faintest idea of how it works.
But it seems to be giving us light and allowing us to grow crops, even under the ground. Of course, if it ever stops glowing, for whatever reason, we'll all be in quite a lot of trouble. But don't concern yourself with such dark thoughts. I'm sure we have nothing to worry about. Okay, takže slunce pod zemí, to je ta zářivá věc, na kterou jsem se říkal vydal, ale jako podle toho se říká, tak to funguje fakt jak slunce. A teďka mě tak trochu napadlo, ty spálený těla, nebylo to způsobeno tím, že to slunce začalo zářit tak, že všechno spálilo? Jestli nastane nějaká katastrofa, teoreticky, podle těch trpastičích zákonů a tohohle všeho. Že jestli se něco posere, tak se prostě to slunce nasere a celý to spálí, jo. Jo, to prostě to bylo zjednodušeně řečeno, ale víte, co tím myslím snad. Víš, jak se odsud dostat? Ten by to mohl jako nějak trochu vidět mohl, protože to je trošku učenec a ještě bych něco z něho mohl vymáčknout. Time travel. You know, as it happens, I do. It was a great obsession of mine for years after. After my wife passed, I thought if I could go back, I gave up on that idea a long time ago. But recently the Jarl has asked to see my research notes. How strange that you should now take an interest too. Can I ask what the nature of your interest is in this unusual subject? Jeden výběr, dobrý. I don't quite know what to say to that. How can I put this charitably? Perhaps you're tired and emotional and need some rest. But I always enjoy discussing my theories with a receptive mind. So I'll humor you. What did you want to ask? For argument's sake, if you found yourself in that position, you'd have only two options. To live out your days in the past, or force a paradox. A paradox, you see, would involve changing the past so as to prevent the events which caused you to travel back in time in the first place. But you'd be taking a big risk by doing that. Who knows what the consequences would be? Some say that whatever you do, it will lead you right back to the future that took you back in time in the first place. An eternal loop, if you will. But me, I believe that creating a paradox should fling you back to your original time, having changed the past for you and everyone else. Well, let's say for argument's sake that you really have traveled here from the future. You could create a paradox in a few different ways. Essentially, you could do anything that would remove your means or motivation to return to the past. For example, you came here to achieve some goal. Achieving that goal would mean you will never have been motivated to come here. A paradox. Or, if the thing that allowed you to travel back in time is still here, as a past version of itself, you could simply destroy it, I suppose. That would mean, of course, that you will never have been able to travel back in time. Another paradox. But doing so could have terrible consequences. But if you really are from the future, as unlikely as that is, telling me or anybody else what happens next could have disastrous consequences too. I think it's best if we talk about something else. Ty vole, no, tak to bylo zajímavý. No, o tomhle vám to moc říct nemůžu, protože já jsem to nepochopil úplně 100%, nebo nepochopil spíš tak trochu na postřeh úplně, ale jako chápal jsem ty myšlenky, co říkal, ale já tohle nedokážu vysvětlit. Takže to sorry. Ještě, jestli víš, jak se odsud dostat. Now that's an interesting question. I personally don't know any way out, no. However, I have a theory. It's more of a hypothesis, really. My thinking is that if there was a way out of here, the dwarves who built this place must have known about it. True, but we can learn all sorts of things about them from what they left behind. Inscriptions, architecture, relics, statues. And while I've discovered many things here,
There are some parts of the city I haven't been able to get to. I'm most interested in the palace, above the lake. Unfortunately, it's sealed up tight. Only one man ever managed to enter, and he never came out. That was Narnabas, and we haven't heard from him in years. Strange fellow. I believe he was looking for the secrets of the dwarves too. If you could find a way in there, I'm sure it would tell us a great deal about this place. Who knows what secrets we could uncover? Ty, vole, dobrý. Ještě tady si proklikám příběh. And finally, my... Well, why didn't you say so? I researched dwarven history and technology. And I'm originally from Craganmore in Morrowind. Any other questions? Dobrý. Very well. Come back if you think of any questions about something you discover. Tak si jsme vytáhli snad úplně všechno, co šlo. Zase jsme to prokecali, takže... Jo, příznivci akce z toho moc nadšení nebudou z téhle epizody. Tak myslím si, že tenhle ten quest bude hodně založený na povídačkách a domněnkách, jo, prostě z těch povídaček. A zatím to vypadá podle těch jakoby složitostí dialogů a typů dialogů a toho všeho, že to bude tak trochu na přemýšlení, no, trošku, že budu muset dávat pozor na všechny takové malé detaily, aby pak nikdy neudělal chybu třeba. Jo, se pak zmínil, že by docela rád dostal přístup do tohohle paláce. Ale jedinému člověku se to podařilo a to by sakra. Narnabus teda. Zesnulý s otazníkem. Volnej dům. Ale to byl asistent. Brodův asistent, jo. Podnámka. Možná zapojení do nekromanci. Naposledy spatřen vstupujíc do paláce. Brána se za ním zavřela. Prodala se za mrtvého. OK. Ale vstup do paláce je tohleto. Protože nic jiného tady jako není. By mě zajímalo, jako kam tohle vede, jestli to je nějaký pokračování, nějaký cesty nebo něčeho. Počkej, spálená mrtvola. Tohle vypadá jako... Jo. Výborně. Tak to se nepovedlo. Počkej, co bylo? Ale... Jenom mě zajímá, kdy to začalo spalovat, jestli to byla nějaká hranice, anebo prostě tím, že jsem... Já se ještě budu zabít ještě jednou a zjistit teda, jestli... Leandrovo tělo? No jako, jestli stačí jen tady chvilku zůstat a už mě to spálí, anebo se musím dostat do nějaký určitý fáze, aby mě to začalo spalovat. Ale teďka bych se podíval na toho Leandra. Jestli který o něčem se píše. Leandru, zesnulý, jeho komnaty jsou volný, OK. Poznámka.
Stelarů bdící zemřel při zkoumání tunelů, dokázal, sakra zase písmo ty debilní, dožádat Hromura na zabezpečení vstupů a vyšetření oznámení Varova před dalšími expedicemi, jo. Tyjo, tyhle ty některé kliky já klituju občas rozluštit, co to je za písmeno. Je tak, takže... Jo, no. Tak ty se teda moc daleko nepohneme. Takže tunely jsou v takovéhle fázi, že stačí přejít nějakou určitou hranici a už vás to začne spalovat. Škoda, že jsem to neprozkoumal ještě v tomto zapomenutým, nebo v té části, nebo jak jsem přišel do tohoto zapomenutého města, tak že jsem to neprošel úplně komplet dolů. Že jsem rovnou šel do téhle jezerní chaty. Jestli to bylo úplně to stejný, anebo jestli tam byla cesta dál. Ale já vlastně bych se mohl podívat. Jo. Možná ještě mám save. Ještě z té chvíli, kdy jsem sem přišel, takže bych to za kamerou zjistil, jestli to je stejný nebo ne. Bandits, aren't you? Gods, what a nightmare that must have been. What do you want with me? Sakra, všichni tady vidí, co jsem udělal. Začínám cítit tak... roková hvězda. No nic. Pro tuto epizodku už to bude všechno, no jo. Moc jsme se nikam nedostali. Spíš jsme jen tak okecávali s Jarlem a... zabili pár drančířů, to bylo takový tak trochu zajímavý. A pak jsme tam hlavně... kecali s tím naším vědcem tamhle, co chrápá u těch dveří. A no, to je tak celý, no. Za tu epizodu jsme toho moc nestihli, ale zkusíme na příště se popohnout kousek dál. A snad se někam dostaneme. Tak jo, tak díky, že jste to dokoukali do konce a uvidíme se příště. Tak se mějte, čus. Než to úplně ukončím, tak ještě takový dodatek, jsem se vrátil v saveu, aby zjistil, co je teda z těchto tunelech. A je jedna taková jednoduchá věc, která se stala. Nám to komplet zaparkáruje cestu a musíme stejně jít do té chaty, takže jo. Takže tím pádem máme odpovězenou tu moji poslední otázku, co jsem dal na konci epizody. Tak teďka vážně se mějte a čus.